Story, mochila, nemohila, klasila. Nemohila, prvně klasila, a tam prvně klasila, klasila, kvetila. Dia, jedna žlutá lalia, ta lalia, smutně vzdycha, lalku moju, to mě pícha, a noci si oheň pálí, pomoz, ke mi molom hrál. Idu dělky, sedíli, polěvají kvetíli. Lalie, po... Chlap, všetko, a to vidí je. Ukaž